Pán doktor, vy ste nedávno vystúpili na konferencii Nová Európa. Získali ste obrovský potlesk a ohlas. Povedzte mi, môžeme teraz trošku nadviazať na túto debatu? Určite, určite veľmi rád. Aký je váš názor po tých niekoľkých týždňoch? No, môj názor po tých niekoľka týdnech sa nejen nezmienil, ale myslím, že sa i prohloubil, pretože Európa zažívá veľmi složité období, veľmi těžké období a já bohužel nevidím příliš snahy pochopit příčiny toho současného, těchto současných problémů a snahy se z nich poučit a změnit tu cestu, která nás do toho přivedla. No ale to je dosť negatívny postoj k tomuto, čo teraz máme. Vidíte nejakú cestu, ako to zmeniť? Víte, to, co se odehrálo, Brexit, odchod Velké Británie z Evropské unie, to je ohromné fiasko. Ohromné fiasko toho evropského projektu, toho dosavadního směřování. A je třeba si to přiznat a je třeba se z toho poučit. A to si myslím, že se neděje. Všichni se snaží to rozhodnutí většiny britských občanů svalit na nějaké kampaně, na lži, na média, na nezodpovědné politiky a tak dále. A neuvědomují si, že lidé vyjádřili nějakou svoji hlubší životní zkušenost. Nikdo nepodléhá v takovýchhle zásadních rozhodnutích nějakým jednoduchým emocím. Británie a Britové prostě s tím směřováním Evropské unie měli problém dlouhodobě a ten pocit té nespokojenosti tam sílil. A nejsou v tom sami. Vidíme, že síly, které vyzývají buď dokonce k opuštění nebo k zásadní reformě Evropské unie, posilují v řadě dalších zemí. Před sebou máme prezidentské volby ve Francii, ještě předtím budou parlamentní volby v Nizozemí. Na podzim jsou parlamentní volby v Německu. To jsou všechno zásadní křižovatky, které Evropu v letošním roce čekají. A já mám stále pocit, že ti politici, kteří až dosud Evropě vládnou, si představují, že je možné postup tyhle názory ignorovat a je možné postupovat pouze v tom směru, jakým bylo postupováno vždycky. To znamená, řešení každého problému, který se objeví, je více Evropy. Na všechno odpovídat více Evropy. A nechtít, nebýt ochotni si připustit, že to více Evropy může být jedním z těch kořenů právě těch problémů. Evropa není zralá na umělé a urychlené sjednocování a centralizaci, tak, jak se to dneska z Bruselu hlásá. Pán doktor, vy jste výkonným riaditeľom Institutu Václava Klausa. Mnoho rokov predtým ste boli jeho kancelárom, keď bol pán Klaus prezidentom. No a to sú obrovské skúsenosti, rozsladenosť, poznávanie ľudí a tak ďalej a samozrejme názor v zahraničí. Vaše názory sú preto veľmi cenné. Máte aj publikačnú činnosť širokú, aj spoluautorskú s pánom Václavom Klausom. Môžete mi povedať, ako delíte svoj čas medzi verejnoprospešnú aktivitu a medzi publikačnú činnosť? No, ja som svým původním, svojí původní profesí jsem ekonom a pracoval jsem v Akademii věd, čili akademické zázemí, akademické aktivity jsou mi vlastní, takže těch 25
pozdějších let, které jsem strávil ve státní správě, ať už na úřadu vlády, na ministerstvu financí, v parlamentu České republiky, nebo potom těch 10 let jako vedoucí kanceláře prezidenta republiky, mě nikdy neoddělili od zájmu, od tu veřejnou, od tu akademickou část té veřejné debaty, kterou ta úřednická profese musela nějakým způsobem také doplňovat. Takže já jsem vždycky byl přispěvatelem do publicistických debat, televizních debat a tak dále jsem se účastnil. No a samozřejmě vznik Institutu Václava Klause po skončení funkčního období prezidenta Klause mi dal příležitost se plně věnovat té, jak se říká, public policy, to znamená, že mé povinnosti nepatří jenom vytvářet bývalému prezidentovi prostor pro jeho veřejnou aktivitu další po skončení funkce až doma nebo v zahraničí, zajišťovat mu organizační zázemí, ale my se snažíme tento institut vybudovat také jako takový konzervativní think tank, který šíří ty hodnoty, které jsou spojeny s politickým působením Václava Klause za celou dobu jeho aktivní politické dráhy. Můžeme to i tak povedať, že súčasnosť sa viaže na mnoho rokov späť, kedy bol, keď sa dobre pamätám, klub prognostikov niekde v strede Prahy, tam som dokonca občas chodil, pretože veľa rokov tam bol pán Klaus, pán Dlouhý a mnoho ďalších a predpokladám, že ste tam fungovali aj vy. Keď sa ešte kabinet prognost u pána Komárka dával dohromady, z toho vznikol ústav, tam boli začiatky takých revolučnejších pohľadov na život. Ano, já, to je doba toho mládí mého, o které já jsem o generaci mladší než pan prezident, takže já jsem byl vlastně jako začínající mladý vědecký pracovník v Ekonomickém ústavu Akademie věd, takže kolem kterého a z něhož pak vzniknul prognostický ústav a kolem těchto dvou ústavů se vlastně sformovalo to jádro reformátorů. To bylo velmi inspirativní prostředí a byli tam lidé právě, kteří se dlouhodobě vlastně zabývali otázkou, co dělat s tou centrálně plánovanou ekonomikou a tak také je byli jedni z mála, které ten listopad 89 nezastihl nepřipravené. Oni ty ideje, názory, představy, vize, jak postupovat dál, už krystalizovaly v těch několika letech předlistopadových a to byla právě ta naše výhoda, že se které, myslím, těží obě naše země, Slovensko. A tam bylo jakési jádro těch budoucích věcí, veď přece i pan Zeman tam byl. Miloš Zeman se tam objevil, řada lidí napříč politickým spektrem, že jo, byli tam lidé, jak kteří nedávno, před několika dny, nebo včera dokonce odstoupivší náš ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek byl například jedním z mladých pracovníků v prognostickém ústavu. Mně to připadá tak, že byla do nové společnosti donesla vtedajší politická prax, která nebyla vždy přijatelná, a byl to taká vnútorná zbúra lidí, kteří rozmýšleli a ty se právě zgrupovali dohromady a vytvorili také síly, by som povedal, které prenikly do dalšího rozvoje a fungují dodnes. No určitě tak Československo bylo zemí vždycky spousty schopných lidí. Československý průmysl, jaký byl úspěšný v rozvojových zemích, stále na nás vzpomínají, stále ty trhy se ptají, kde jste, že jo, dneska, protože mnoho bohužel z toho, co jsme uměli třeba před těmi 30-40 lety, se bohužel ztratilo a to, že naše země jsou dnes převážně v pozici subdodavatelů a výrobců součástek,
těch západních nadnárodních firm, tak to myslím trošku ten náš relativní úspěch dneska, který zažíváme, snižuje. Zajímavé, je to taký paradox, koľko, ako svet beží rýchle dopredu, zmeny sú deň čo deň, roky sa kráťa na týždne. Ale toto, ten vývoj trvá až doteraz, fakticky je taký paradox v tom, že ako pomaly sa rodia vážne a dôležité myšlienky, ako rýchle naštartujú do života, ak sú života schopné. To je pravda. Já teď zrovna u nás probíhá taková debata o tom, kolik, jak ohromné sumy odcházejí z České republiky každoročně jako repatriace zisku těch zahraničních firm. A lidé, teď se blíží volby, politici se snaží oslovovat veřejnost a otevřeně se debatuje o tom, že sice prosperujeme, ale platově stále daleko zaostáváme za tím západem a za zeměmi na západ od nás. A já teď právě něco píšu na to téma. Před rokem jsme vzpomínali na 25. výročí zahájení privatizace a stále tady znějí takové, už celá ta léta znějí názory, že Václav Klaus, který byl tou duší té transformace a jejím autorem, člověkem, který ji provedl, že příliš se snažil podporovat české firmy, české kapitalisty, český kapitál a z nich mnozí neuspěli, mnozí zkrachovali, ne všem firmám se dařilo, a že se to mělo všechno dát renomovaným zahraničním investorům. Já jako pamětník vím, že taková cesta nebyla, oni tady nebyli, není pravda, že tady stáli frontu, ale dnes každý vidí, že i ti renomovaní a úspěšní zahraniční investoři sem přicházejí jenom s jedním cílem, vydělat peníze pro sebe a že není jedno, jestli ty peníze, kteří ti kapitalisté vydělají, zůstávají v té zemi, anebo jestli v podobě toho repatriovaného zisku odcházejí do zahraničí. Země je zaměstnanců a nikoli v podnikatelů nemá šanci na úspěch. Proto každý ten domácí podnikatel je ohromným, úspěšný podnikatel je ohromným vítězstvím, a je to ten člověk, na kterém ve skutečnosti ta ekonomika stojí. Orientovat se jenom na ty zahraniční, na ty nadnárodní. Vidíme, máme práci, ale málo placeno. Pán doktor, už jsme to dlouhokrát vzpomínali, ty prognozy a ústav prognostický. Dovolme si takovou odvážnou věc. Ne prognozovat, ale povedať představu, kam asi se bude vybírat Slovensko a Česko. Já nejsem prognostik, nikdy jsem tuhle ambici neměl. Když vidíte dnešní svět, tak ochota pronášet nějaké pevné soudy o tom, co bude, já myslím, že u každého rozumného člověka klesá, ale já se domnívám, že jak Česká republika, tak Slovensko vlastně dneska tvoří součást takového toho industriálního předpolí Německa. Jsme tady taková ta s Německem velmi úzce propojená střední Evropa a na tom se toho asi příliš mnoho nezmění. Evropská unie, nevím, jestli vydrží ve své současné podobě, co ten jih, co Řecko, co Itálie, to je možná všechno složitější, ale myslím, že ta naše vázanost na to, na německé hospodářství, ta je prostě objektivní, dlouhodobá a ta přetrvá. To ale neznamená, že bychom se neměli snažit
stát na více nohách a mít trhy také jinde a nebýt závislé na konjunktuře jedné velké země. Když jsme to zažili se Sovětským svazem, nebylo to dobře, nebylo to bezpečné. V našem vlastním zájmu obě naše země by měly usilovat o diverzifikaci toho svého hospodářského směřování, ale ten základ tady, myslím, ten zůstane a ten se nezmění. Povedzme, neuspěli jsme v naší debatě, pokud jde o prognozy, ale mohli bychom uspět, pokud jde o vašu představu, co byste rád, jak byste chtěli vidět svět v budoucnosti. Já bych si strašně přál, aby se zachoval ten dobrý, spolehlivý, starý svět, ve kterém jsme vyrostli, který jsme znali a který existoval okolo nás a našich rodičů a prarodičů po celá staletí a desetiletí, to znamená společnost, která bude, jejím základem bude dobře fungující rodina, společnost, kde bude existovat solidarita mezi generacemi, společnost, která se nebude takhle tříštit a atomizovat na ty osamělé jednotlivce odkázané na péči státu. A byl bych rád, aby ty národní státy, a my víme dobře, jaký mají význam pro člověka, pro jeho ukotvení ve světě, a které tak složitě v Čechách i na Slovensku vznikaly, aby byly uznány jako pozitivum, aby to nebylo něco, co je považováno za překážku, za brzdu, za něco hodného odstranění. Čili abychom se nedostali znovu do područí takových těch pokrokářských ideí, které chtějí všechno, tu lidskou společnost znovu nějak radikálně přestavět, změnit, udělat údajně lepší, ale ve skutečnosti všichni víme, že na to vždycky všichni doplatili, kteří se do takových experimentů pouštěli. A já mám obavy, že takovéhle snahy se k nám postupně stále více šíří a byl bych rád, aby lidé vzali rozum do hrsti a uvažovali rozumně a věděli, co je v tom životě a ve společnosti a ve světě kolem nich opravdu podstatné a cenné. Krásně, ľudsky povedané. Pridávám se k vám. Trochu o tom píšem v komentároch. A ještě by som možno doplnil, k tomu všetky vymoženosti, vede a technika, aby život bol ľahší. Určitě. Takže ďakujem pekne. Já vám moc děkuji, pane profesore.